Dobrý den, vítám vás v malé klidné vísce Černice mezi Nepomukem a Horažďovicemi. Tady v této vesnici prodáváme tuhle chalupu, která je za mnou. Je vhodná k rekonstrukci, současný majitel opravil střechu, opravil podlahy a ta chalupa má tady asi 3 nebo 4 sklepy. Uvnitř jsou 2 místnosti plus kuchyň a plus další místnost, kde by se dala zřídit koupelna. Stavebně propojená je s chalupou i poměrně velká stodola, ze které by se dala udělat další obytná místnost. Přímo na pozemku je studna. Voda ani kanalizace nejsou v chalupě vyřešeny, takže by bylo vhodné vybudovat napojení studny dovnitř do objektu a zároveň zhotovit kanalizační vývod ven na zahradu a vybudovat zde jímku nebo septik. Nad obytnou částí je také velká půda, která by se také dala použít pro půdní vestavbu. Celá stavba je smíšená částečně z kamene, částečně z cihel a sklepy jsou tu opravdu velké. Svým charakterem je chalupa vhodná k rekreaci. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej této chalupy. Pokud byste chalupu rádi viděli na vlastní oči, zavolejte mi, domluvíme si prohlídku a rád se s vámi zde potkám. Těším se na setkání s vámi.